Ahoj, já vás zdravím v Sulamizu. My máme další část před sebou. Naposled jsme vlastně stavili ty psy hyenovitý. A teď musíme tady zaplnit tady to místo. Tím už vlastně budeme mít hotový celý ten okruh. A mě napadlo, že bychom tam mohli dát zvíře, který má rádo vodu. A tím zvířetem je hroch, takže toho bychom tam, doufám, že se nám to tam vejde, on potřebuje hodně té vody. Tak doufám, že se nám ten výběh tam povede nějak postavit. Doufám, že ano. Já to na chvilku možná pustím. Takže se asi do toho rovnou pustíme. Já jsem koukala tady, že nám umřel ouško, což byl fenek, a gazela Fifi nám umřela. Takže já už jsem tam zavolala veterináře, teď mi tady vyskočil další problém, koukám, jenomže tady máme rozbitý tohle, tak tam zavoláme mechanika a brzy nám uhyne surikata. Takže to je další zvíře, teda no, ono už ty zvířata tady máme dlouho, že jo, takže to je jasný, že pomalinku budou ty zvířata odcházet. Se nedá nic dělat, gepardy zase máme vystresované. Takže jo, takže já vám pustím asi rychlý speedbuild a vrhneme se rovnou na to. My ještě před tím speedbuildem, tak se ještě podíváme, jestli tam jsou nějaký na výběr a co vlastně potřebujou. Takže tam dáme hrocha. Tak a co pak potřebujete? No, oni potřebují docela ty plochy, docela hodně. Potřebují hlavně tu vodu a jeden samec až 29 samic. Takže kdybychom koupili jednoho samce a dvě samice. No, tak ten je zrovna mizerný. To už je lepší snad tady ten. Tak ho asi vezmeme. Tak. Tak, vezmeme asi tady tu samici. Já musím našetřit ty lístečky, protože nám docela dost dochází. No, tak tady už jsou docela tady jedině za tisícovku a nebudeme mít lístečky žádné. To nevadí, já když to nějak našetřím za kamerou, tak tady tu taky pořídíme a teď už jdeme teda opravdu na ten speedbuild. Se la pasa zoaca.
Takže já jsem zpátky, už mám dostavěno, teď se nacházíme vlastně u toho vstupu, u té první restaurace. A my se podíváme teda na ty hrochy, já už jsem je tam i dala do toho výběhu. Takže já jsem to trošičku za kameru ještě poupravila. Tady jsem dala hned sochu, aby lidi věděli vlastně, co to je za zvíře. Tak a takhle, když půjdeme, tak tady už vidíme ten pavilon pro ně. Takže se jdeme podívat dovnitř. Lidí je tady docela asi dost, nebo bude, protože hlavně kvůli automatům, že? Oni teda vevnitř nejsou, teda ty hroši teď. Musíme se potom podívat, jestli prolezou všude a tak taky.
jsem ještě ani nekontrolovala. Takže tady myslím, že když budou vevnitř v domečku, že na ně bude hezký výhled. A jdeme se teda podívat ven, musíme potom nastavit ty vzdělávací tabule. Všichni koukají tady. A ty hroši nejsou nikde. Tak asi budou ve vodě. Jo, tam vzadu je jeden. Ještě musíme poupravit teda spolu terén, ten jsem teda nepoupravila, protože jsem nevěděla, jak to chtějí. Takže to ještě jeden potom opravíme. A když půjdeme takhle dozadu, tak se dostaneme ještě k jedné vyhlídce. Tak, a máme mít tři hrochy. Našla jsem jenom jednoho. Ty jo, tady je druhej. Takže tady mají hezký výhled na něj. No, ukaž se nám hezky. Ještě někde musí být podle mě třetí, ale... Toho teďhle, jo, tady plave, že jo? Nebo to je tamten? To je furt tamten, tak... Třetí se nám někde schovává, to nevadí. Ale myslím, že podvodní vyhlídka funguje. Že na ně parádně uvidím. Tak já vyjedu tady z té kamery. Teď jsem někde jinde. Tak, tady si najdeme Okechuku. Potom to přejmenuju. A podíváme se... Jo, a ty, vy se nám nedostanete sem, takže ještě tady to budu muset poupravit. Protože tady je to asi moc, jo, tady je. Tady je to moc asi prudký, že nevylezou. A dovnitř se dostanou, takže jediný, kam se nedostanou, ještě tady to. Což jsem si trošičku teda myslela. Takže já jim to jdu trošičku ještě poupravit. Tak, já jsem jim trošičku poupravila ten terén, tak se podíváme, jak tam... Vlezou, jo, teď už je to dobrý, teď už se dostanou dovnitř, dostanou se, já to na chvilku stopnu, už nám se zahynulo zvíře, koukám, dostanou se sem vlastně i k tomu krmení a dostanou se takhle všude do té vody a takhle, takže to myslím, že je dobrý, že to je v pohodě. A ještě ten terén musíme teda trošku poupravit, protože s tím spokojení nebudou. Mají určitě moc vysoké ty trávy, takže to poupravíme. Dám jim tam takhle půdu místo toho. Tak ještě tady. A ještě určitě nějaký kamení chtějí, tak to jim tam takhle můžeme dát taky. Tak, ještě sem. Taky můžeme dát třeba to kamení. Takhle to všude uděláme. Kamenovitý. Tady ještě mají hodně tý. Ale nízkou potřebu. Ty vysoký trávy. Kamení jim tam dáme. Tak, už se jim to taky líbí. A dala bych jim tam trošku písku. Oni lezou tady tudy do vody. Tady vylejzaj. A tudy lezou. Jo, jak jsou všichni v té vodě. To je hezký. Jo, to je hezký, takhle, jak tam plavou, tak vždycky jsou alespoň trošku vidět na nějakou tu vzdálenost. Takže paráda. A jinak prostoru mají, myslím, dost. Jo, no, mají to jen tak tak teda, ale stačí jim to, tak dobrý. Tak a jinak jsou spokojený. Takže paráda. Rostlin mají teda víc, než potřebujou teda, no, tak...
Ale nevím, jestli to úplně tak vadí. Ukažte. Jo, mají 100% furt, takže... Takže to bych asi tolik neřešila. Nebezpečný boj kvůli nesprávnému poměru pohlaví mi. Ta udělám asi za kamerou, nebo... Ukažte. Ty gepardy. Mládě, tady máme dvě samice a ona může být podle mě asi jenom jedna ta samice, že jo? Jo, ona může být jenom jedna ta samice, takže u hyen taky se to pere. Kde to mám tady? Takže Sára půjde, no počkejte, ona... Zrovna tady to je líp hodnocená než tata, ale ta je těhotná, takže prostě Sáru vypustíme do přírody. A ještě hyeny. Tak tam vypustíme tady toho samce. Jo, to musíme vrátit domů, tak vrátíme domů. Je to. Ještě něco nám tam... Takhle nám zvíře dokonce i tady. No tak, snad už to nebude opakovat. Uvidíme. Tak a ty hroši jsou teda asi hotový. My tady ještě tady nastavíme ty vzdělávací tabule. Hroch. Tak, všude to takhle nastavíme. Hele, teď je vevnitř, teď jdou dovnitř, teď jdou hezky za sebou, takže to je taky hezky vidět. Zrovna tady u nich nejsou teda žádný lidi. Ale hezky uvidí, že se tam rozvalují takhle. To je paráda a ještě tady u té vyhlídky to nastavíme. Tak. Tak další gazela nám uhynula, dáda. Ono ty gazely už máme dlouho, takže ono se není čemu divit. Tady ještě nějaké drobné opravy. Tak, už k tomu dokonce jde mechanik. Ty máš hlad, tak tam zavoláme ošetřovatele. Tak. Takže doufám, že se vám výběh hrochů líbí. Tím jsme vlastně zaplnili vlastně celý takhle ten okruh tý zoologický. Příště nám tam přibude ještě jedno zvíře. A... Potom už se pomalu vrhneme, protože bude vycházet nové DLC, tak se vrhneme na Ameriku. A tak, takže se na to těším a ještě příště se teda těším na jedno zvíře, které zaplní tady ten prostor. Tak se mějte krásně, dole pod videem najdete odkaz na můj Discord a na můj Instagram a budu se na vás zase těšit. Mějte se krásně, ahoj.